jestli jsi připravený, tak můžeme jet, jo? Takže jedeme playback, kamera, akce. Tak, stop. No, nebylo to, Michale, asi úplně ono, ty se trošku stydíš, veď, před tou kamerou. Takhle to asi neprodáme, ty párky, to vypadá, že to nechutná. Já nevím, tak zkusím možná zavolat tomu Sobotkovi, ten by to asi mohl zvládnout docela dobře, co myslíš, Takáči? Nic moc, viď? Tak ahoj, Michal. Děkuji za pozvání a přeji hezký večer všem, nejenom s Českou televizí.